Dobrý den, já vás zdravím u 8. vydání našeho literárního okénka. Končí říjen, přibližujeme se k Halloweenu. A na rozdíl od minulého roku, kdy jsme skutečně tedy vysílali v žánru hororu, takže jsme šli s časovým obdobím, tak tentokrát půjdeme proti proudu, protože se vydáme na jih, konkrétně řečeno na jih Spojených států amerických, a budeme se bavit o jižanské gotické literatuře. Já za chvíli vysvětlím, o co přesně se jedná. Nicméně už teď předem můžu avizovat, že se rozhodně nebude jednat o žádnou uhlazenou jízdu ani procházku růžovým sadem, protože konkrétně řečeno se podíváme na takzvaný Deep South, neboli hluboký jih, jak se to dá přeložit, tedy do států, kterým se také dříve historicky říkalo takzvané Cotton States, nebo bavlnové nebo bavlníkové státy, což je jaksi v dnešní době politicky velmi nekorektní termín, nicméně tento termín zahrnoval tedy státy, které byly nejvíce závislé na plantážích s bavlnou a na otroctví, na otrokářství, což už je dost temné téma samo o sobě. A potom po občanské válce, po americké občanské válce, kdy jich tedy prohrál, byla to válka jihu proti severu, a jich prohrál, tak vlastně ekonomická situace v této oblasti se velmi drastickým způsobem zhoršila. Ta někdejší jižanská aristokracie, ty velcí majitelé těch plantáží, tak to všechno vlastně postupně odešlo v zapomnění a ten region, kromě toho, že ho tedy sužovaly těžké ekonomické problémy, tak velmi jako palčivě řešil tu rasovou otázku, která tam samozřejmě byla už předtím spolu s tím otroctvím, ale paradoxně po zrušení toho otroctví ta situace toho černého obyvatelstva byla ještě mnohem horší, protože předtím byly alespoň tedy jakoby, teď to zní vlastně hrozně, když se to řekne takto, ale byly tedy majetkem těch svých bílých pánů, ale nějakým způsobem tím byly chráněni, ale vlastně těsně po zrušení toho otroctví najednou to lynčování a toto pronásledování toho černého obyvatelstva a ty pogromy tam skutečně jako dostoupily šílených výšek. Zavedly se takzvané zákony Jim Crow Laws, které nějakým způsobem jako posvětily tu segregaci mezi tím černým a bílým obyvatelstvem. To znamená, že černí a bílí nemohli třeba jezdit jakoby ve stejné části autobusu nebo nemohli chodit do stejných jako restaurací a tak dále. A ta situace vlastně těsně po té válce byla dost děsivá. Dále tedy s úpadkem, tím ekonomickým úpadkem na tom jihu vlastně jako vyskytla taková, která tam už byla předtím, ale teď to vlastně, které se posílilo část obyvatelstva, která se říkalo bílá chátra, the white trash, což skutečně byli jakoby nevzdělaní, chudí, ten jako největší chudina, ta největší spodina ze spodin tedy toho bílého obyvatelstva hierarchicky byla jenom jako těsně kousíček nad tím černým obyvatelstvem. Takže vidíme, že tady to téma, to zasazení jako takové, zároveň tam tedy byla přítomná jakási ta trpkost toho jihu vůči tomu severu, ta neustálá dichotomie mezi tím severem a jihem, tím jihem, který byl zemědělský, tím severem, který byl industriálně mnohem bohatější. Takže tohle to prostředí, tohle zasazení vlastně skýtá dostala živnou půdu pro nejrůznější úžasné příběhy a romány. A o tom si povíme víc. Jinak, co se týče tady těch Cotton States, neboli bavlnových států, tak taková ta typická obvyklá partička států, která se tady zahrnuje tady do té skupiny, je Georgia. Právě mnoho autorů, o kterých si dnes budeme povídat, tak pochází právě z tohoto státu. Dále je to Alabama, Jižní Karolína, Mississippi. My víme, že třeba Mark Twain, který tady ještě úplně ten tady nespadá tady do té americké do té jižanské gotiky, ale Mark Twain psal hodně o Mississippi. Norman Tom Sawyer i Huckleberry Finn se vlastně odehrávají v této oblasti. A dále je to Louisiana. Louisiana je taky jako velmi typický stát, protože to byla francouzská kolonie, na rozdíl od těch ostatních, nebo vlastně většiny těch jako amerických států, to znamená no, kulturně ten stát je skutečně, tam jako jsou takové výrazně odlišné ty kulturní prvky. Víme, že město New Orleans, ta architektura tam a tak dále, tak je takové jako velmi specifické v tom americkém kontextu, taky velmi jako zajímavé. Jinak, když jsem si připravovala tento podcast, tak jsem si k tomu jako pouštila takový odpovídající soundtrack, protože na americkém jihu tam vzniklo, nebo je pro něj typická spousta hudebních žánrů, jedním je z nich právě jižanské country. A když jsem se tady dělala jakoby research, výzkum pro tento podcast, tak jsem poslouchala například
skupinu Death South a jejich skladbu I'll Be In Good Company, kdyby někdo chtěl, taky zatoužil po backgroundu k tomuto povídání. A dále jako typickým jižanským žánrem je taky jižanský bluegrass, ten je takový jako romantičtější, pěknější a můžu doporučit například skupinu The Petersons a jejich skladbu Jolene. Krásná to skladba. J-O-L-E-N-E, Jolene. Tak, a právě v tomto tedy prostředí, velmi jako podnětném, literárně i jinak, se zrodil žánr té jižanské gotiky, takzvaný Southern Gothic. Někdy se tomu říká taky jižanská groteska, občas se vyskytují i další názvy jako Southern Noir, jižanský noir, to je velmi jakoby příhodná nálepka podle mě. Dále také Rural Noir, venkovský noir, tam zase vidíme, že je to ten jižanský, ten jižní venk, jakoby ty zemědělské státy versus ten industrializovaný a bohatší sever. A další taková nálepka, která je tady v tom případě uplatnitelná, je takzvaná grit lit, nebo grit literature, co znamená to velmi jakoby brutální, drsná prostě literatura, která skutečně zpracovává tu realitu, velmi jako nebere si servítky tím způsobem. O tom si také později řekneme. To prostředí toho amerického jihu, my už jsme si trochu popsali, jak to tam jako geograficky vypadá. Je to vlastně klimaticky, je to velmi jako horké, teplé, vlhké prostředí, jako jsou tam bažiny a mokřady, prostě takové ty jako sedlé řeky, pomalu tekoucí bažiny, bažinaté pláně a tak dále. Možná si mnozí z vás vzpomenou na seriál True Detective, Temný případ, se to myslím překládalo do češtiny, velmi jakoby slavný, nevím, jestli to bylo HBO, myslím, že ano, velmi právě taky by se dal jako popsat tady těmi termíny. Odehrávalo se to právě v Louisianě a to prostředí bylo velmi, velmi jižanské. A vlastně spoustu těch témat, které se tam objevovaly, jsou témata, která vídáme i v té jižanské grotesce. Ono už vlastně i jakoby metaforicky, tady ty jako sedlé mokřady a tyhle ty věci, kde vlastně něco jako tlí pod tím povrchem, jsou to takové ty jako nehybné, prostě močálovité vody, tak vlastně i metaforicky to může být něco, že vlastně pod tím povrchem se nachází to něco, co už prostě generace tam někde jakoby stagnuje a potom to tedy vyvzlíná na povrch v nějakém jako děsivém příběhu a tak dále. Dále prostě, co je takovým dalším rysem této jižanské literatury, tak jsou různé jako fundamentalistická náboženství, že to křesťanství nebo nějaké takové šílené jako frenetické sekty a tak dále. Dále ta extrémní chudoba, jak jsme si řekli, ať už po té občanské válce, nevzdělanost, negramotnost těch bílých lidí, ta černá otázka, ta bílá chátra tam, ty lidi, kteří skutečně jsou zdegenerovaní, potom ta někdejší bílá aristokracie, prostě jižanská, která teda byly ty vlastníci těch plantáží, ale postupně tedy upadá, tam samozřejmě byl problém těch vlastně různých jako incestních vztahů, kdy ty bratranci a sestřeni se jako navzájem tam, nebo nenutně incestních, to už jako zacházíme moc daleko, i když i taková témata se v té literatuře objevují. Nicméně určitě tam docházelo k nějakým jako mixed sňatkům v rámci té bližší rodiny, jako bratranci a sestřenice a tak dále. To zase vlastně nějakým způsobem jako napomáhá té degeneraci vlastně. Spousta těch příběhů se ale taky odehrává vlastně až za hospodářské krize ve 30. letech 20. století, kdy tedy vlastně z hospodářského hlediska ta chudoba dostoupila opět vlastně úplně závratných výšin a některé ty příběhy jsou skutečně drastické. Co je dále typické pro tyto příběhy, jsou postavy takzvaných misfits, to znamená lidí, misfit znamená anglicky tedy člověk, který nějakým způsobem jako nezapadá, ať už by to bylo nějak morálně do té společnosti, ale i třeba jako vzhledově, tedy fyzicky. A právě pro ty jižanské, tady tu grotesku je velmi typické, že spoustu těch postav skutečně má nějaké jako fyzické nějakou deformitu nebo prostě nějaký handicap nebo něco takového. Například v povídce od americké autorky z Georgie, tedy původem Flannery O'Connor, o které se budeme povídat, v její povídce Good Country People, Dobří venkovští lidé, tak tam je postava dívky nebo ženy, 32 let, Hulgy, která se říká Hulga, to je takové jako, ano, to si pak ještě povíme. A ta tedy přišla o nohu v dětství, takže vlastně má dřevěnou protézu. Dále například William Faulkner, skutečně to je veliké jméno americké literatury obecně, nejenom jižanské literatury, tak v jeho románu Když jsem umírala, As I Lay Dying, tak vlastně jedna z těch postav, která už vlastně přišla o všechny zuby,
a teď jako odchází tady pohřbít svoji manželku vlastně už v rakvi jako na místo, kde tedy ta manželka si přála být pohřbená, ale vlastně jediným jakousi motivací tady toho muže je to, že až budou projíždět přes město, že tam jako si sežene nové tedy zuby, aby se mohl dvořit nějaké tam další místní ženě, takže skutečně. A potom například v románu dalšího takového velmi významného jižanského autora Erskine Caldwell se jmenuje, tak v jeho slavném románu Tabáková cesta, taky velmi, je to drastické, je to velmi jako naturalistický román, ale doporučuji ho, odehrává se právě za té velké hospodářské krize ve 30. letech, tak vlastně celá ta jižanská rodina, která právě patří k té bílé lůze, k té bílé chátře, o které jsme se bavili, tak jedna dcera má rozštěp, takový ten, prostě ten horní red, když člověk má prostě ano, rozštěp, jak se tomu říká, a je tam třeba postava kazatelky Bessie, která zase chybí prostě vlastně kosti v nose, takže ona v podstatě nemá nos a různé takovéhle skutečně jako pitvorné postavičky. A dále samozřejmě tady ten termín misfit, tedy ten člověk, který se nehodí nebo nějakým způsobem jako na okraji té společnosti, tak je to zároveň i ta morální jako duševní nálepka, takže tam vlastně celá plejáda postav, které jsou nějakým způsobem, protože jsou to podvodníci, vrahové, násilníci, příživníci, skutečně takováhle ta spodina té společnosti. Takže vlastně v rámci tohoto popisu už nám může být nějakým způsobem jasné, že skutečně ta americká, ta jižanská groteska nebo ta gotická groteska skutečně se má vlastně fixaci na tom grotesknu. To je jedna z těch základních charakteristik toho žánru. Jinak tedy ty elementy toho gotického pojetí, toho amerického, nebo goticky groteskního pojetí amerického jihu se tady objevily po té občanské válce, jak už jsme si řekli, takový první vlastně americký spisovatel, který nějakým způsobem to začal jako parodovat, ten region, tak byl jen tak okrajově Henry Clay Lewis, ten už vlastně, on zemřel už v 25 letech, kdy se vracel od nějakého svého pacienta přes rozvodněnou řeku a utopil se. A dost často pak dochází po té občanské válce k tomu, že vlastně právě ten přístup Marka Twaina jak se začíná být deidealizován. To znamená, Mark Twain, přestože píše už v žánru realismu, ale spousta těch jeho příběhů, když se podíváme právě na Toma Sawyera nebo na Huckleberryho Finna, tak hodně jako těch věcí je tam skutečně jako idealizovaných, jako není to úplně ta realita, kdežto tady ten žánr tedy vlastně tu realitu zavádí, že takového toho naturálna a vlastně do té karikatury. Nicméně ten žánr vlastně sloužil k tomu, aby jako ukázal ten odraz té kultury existující na tom vlastně po pádu té jižanské konfederace, po té válce, aby ukázal taky tu vlastně jakousi tu zatrpklost ohledně té prohry v té válce, ohledně zrušení otroctví a vlastně té neustále jakoby rivality s tím severem industriálním. Jak ten termín sám o sobě se potom objevil? Ve 30. letech 20. století ta jižanská prostě gotika a původně byl používán pejorativně, právě jako něco prostě, co pochází z toho jihu, je to takové jako šílené, pokroucené, nějaké takové zdegenerované a tak dále. Když tu jižanskou gotiku porovnáme s tradiční gotickou literaturou, jaký známe třeba z Evropy, tak můžeme říct, že vlastně ty gotické prvky nevyužívá k tomu, aby vytvořila nějaké jako hororové napětí, jak to známe z těch evropských románů, ale právě k prozkoumání toho života té společnosti na tom jihu. A vlastně nejde tak, jak řekl nějaký literární teoretik, nejde tak úplně o ten, nebo nejde vůbec o ten rozpad vlastně těch jako gotických panství a hradů, kde tedy pak jako dochází k nějakému tomu těm nadpřirozeným věcem jako v té Evropě, ale popisuje to právě rozpad té jižanské plantáže a to, jak na tom fyzickém slova smyslu, protože samozřejmě ty velká plantážová sídla ty tam jako chátrala, ale právě na ten morální rozpad toho jihu obecně. A třeba ta autorka, kterou jsme už tady zmínili, Flannery O'Connor, tak ten v těch jejich románech je vlastně popisován jako hýřivý, dekadentní karneval šílených podnikatelů, donkichotských rádoby rytířů, sériových vrahů, podvodníků a bláznivých žen v domácnosti, které zoufale prahnou po pomstě. Takže ano. A skutečně to šílenství, rozklad, zkaženost, tolpění na minulosti, na něčem, co bylo, ale už to prostě být dál jako nemůže. A vlastně jako nějaký jako nářek nad těmi ztracenými ideály té jižanské aristokracie a tak dále, tak to je opět typické tedy pro tento žánr. A zde už můžeme zmínit jednoho skutečně velmi významného jižanského autora, který bude známý mnoha českým čtenářům. Je to tedy primárně jako autor divadelních her, bude známý. A tím autorem je Tennessee Williams. Jeho skvělá hra Streetcar Named Desire, Tramvaj do stanice Touha,
úžasná skutečně divadelní hra, která prvně byla hraná na Broadway v roce 1947, byla adaptovaná nesčetněkrát, ať už na divadlo, bylo spousta skutečně povedených českých adaptací, které jsou podle mě někde k dohledání. Filmových adaptacích, slavná s Marilynem Brandem, skutečně povedená adaptace, na svou dobu to bylo velmi šokující, protože scéna vlastně, která je v té divadelní hře jakoby znásilnění té hlavní ženské postavy, to jakoby v tu dobu bylo skutečně něco, co se moc jaksi na plátnech neobjevovalo, nebo bylo to velmi jako kontroverzní scéna. Kdyby někoho to zajímalo, tak Britské národní divadlo teďka má k dostání jako na streamovací služby na svých stránkách, má výbornou adaptaci s Gillian Anderson v hlavní roli právě Blanche DuBois, to je hlavní postava tedy té hry, takže je možné to shlédnout. Jak už jsme tady řekli, ta hlavní postava je tady ta postava té Blanche, která pochází vlastně z té staré aristokratické jižanské rodiny, která už ale dávno zkrachovala, prostě už jako je to teda otázka minulosti. A ona přichází tedy z těch svých privilegovaných poměrů, se vlastně přestěhuje tedy do bytu v New Orleans, vlastně ve městě, tedy z toho venkova se přestěhuje do města ke své sestře Stelle, která je vdaná za Stanleyho Kowalskiho, což je právě ta role, kterou hrál Marlon Brando v tom filmu. Ten Stanley je vlastně syn polských imigrantů, to už je poznat z jeho jména, to znamená, on představuje úplně jinou Ameriku, prostě takovou tu vlastně dělnickou třídu, prostě skutečně těch přistěhovalců, kteří nejsou ta stará, jakoby americká, to není ta stará americká rodina, která tam byla ty stovky let, jako z níž pochází právě Blanche, takže tady vidíme střed těch dvou světů, toho starého a toho nového. A ta Blanche sama, ona skutečně, přestože se snaží to jako všemi možnými způsoby zakrýt, tak ona je už jako stará pana, skutečně je hodně přes 30, ale neustále se stylizuje do takzvané jižanské krásky, to je už takový terminus technicus, Southern Belle se tomu říká oficiálně, což skutečně byly ty jako dáty jižanské dámy z těch starých aristokratických rodin z té vyšší společnosti, které tam tedy takhle se vyskytovaly, ale ona neustále jako se snaží udržet si tuhle roli, když dávno už to prostě neplatí. Tady je docela zajímavé, když takhle to vememe obšírně to téma, tak určitě spousta z vás viděla Nespoutaného Djanga od Quentina Tarantina a tam možná si vzpomenete, že tady Leonardo DiCaprio, ten samozřejmě hrál tu postavu toho jako zlého majitele té plantáže, ale měl sestru, měl tedy starší sestru, která už bylo tak jako bylo vidět jako k 50, ale ona právě neustále jakoby vystupovala tady v té roli té jižanské, té Southern Belle, té jižanské krásky, ona skutečně se oblíkala do takových těch holčičích růžových šatů pořád a tak se culila, měla ty volánky na těch prostě vlasech a tak dále. A to je skutečně typický jako až jako skarikaturizovaný případ i tady v tom případě toho Tarantina. Jinak ta Blanche DuBois je zajímavá tedy z tramvaje do stanice Touha tím, že ona skutečně trpí zjevně nějakou bipolární nebo hraniční poruchou, což tam tady není nazváno takto, ale je to celkem vlastně jasné a dochází k tomu střetu s tím Stanleym, s tím manželem, tady se strašně tady vyvrcholí tou scénu toho znásilnění a spěje to tedy nevyhnutelně k pro Blanche tragickému konci. Jinak podkladem pro tuto postavu té Blanche byla nejspíš, nebo je dost možné, že Tennessee Williams se inspiroval svou vlastní sestrou, já nevím, jak teď sestra, myslím, že se jmenala Rose, ale nejsem si jistá, která byla bohužel, tady je to tragický příběh, provedena lobotomie, dost jako v mladém věku, ona od dětství trpěla nějakými jako psychosomatickými problémy a no, v té době ze mě jako moc se nevědělo, co s tím dělat a ani se nevědělo ještě asi, jako, jaké devastující tedy následky ta lobotomie může mít, že to vlastně bylo používané k tomu, aby ty lidi se nějakým způsobem uklidnili, ale samozřejmě jako se uklidnili tak, že už nic moc z nich jako nezbylo, což je to skutečně tragický příběh a je možné, že Blanche tedy je výsledkem částečně tedy, nebo prostě nějakou odpovědí na osud té sestry, která to ještě na neštěstí žila skutečně dlouho, až do nějakých 90 let jako v tom ústavu naštěstí, když potom tedy autor sám, když začal být schopný nějak jako vydělával peníze, tak ji umístil do zařízení, které aspoň jako bylo humánní. A jinak ta Laura nejspíš posloužila, teda pardon, ta Rose, ta jeho sestra nejspíš posloužila jako předobraz další postavě z jeho další velmi slavné hry, která dostání na YouTube, skutečně v tom jednom z těch původních starých prostě znění, je to výborný.
Skleněný zvěřinec, Glass Menagerie se jmenuje ta hra. A tam opět je postava tedy jako citlivé takové dívky, která je postižená i fyzicky, protože měla obrnu v dětství a trpí sociální fobii, skoro nevychází z domu a ta nejspíš taky byla vlastně tedy založena na té jeho sestře. Ta hra je úžasná a vlastně v jedné z hlavních rolí tam vystupuje americký herec Montgomery Cliff, známý prostě z té doby. A úžasná adaptace, doporučuji. Tak, dalším takovým prvkem tedy té jižanské gotické literatury jsou vlastně, jak jsme si trochu řekli, záporní hrdinové, kteří ale se jako prezentují nebo vystupují jako nevinné oběti nebo jako morálně čistí lidé, ale postupem prostě jak pak postupuje jakoby ten příběh, tak se ukáže, že je to právě naopak. A tak to často vídáme v povídkách již zmíněné Flannery O'Connor. To je velmi, velmi výborná autorka, hlavně povídkářka, takže vlastně je snadno dostupná lidi, člověk si může přečíst jenom pár povídek, aby se udělal třeba představu. U ní je typická vlastně postava zlovolného cizince, který nějakým způsobem vstoupí do života té nějaké rodiny, která tam tedy jakoby celkem poklidně nějak jako žije na tom americkém jihu a nějak úplně převrátí to tam vzhůru nohama. Nejznámější sbírka Flannery O'Connor je sbírka z roku 1955 Dobrého člověka těžko najdeš, A Good Man is Hard to Find. A ještě než se k tomu dostaneme, tak řeknu pár slov o autorce. Flannery O'Connor se narodila v roce 1925 v Georgii jako jediné dítě, napsala dva romány jenom, ale 32 povídek, výborných povídek. A vedla velmi izolovaný život, ona sama byla lepší misfit v nějakém slova smyslu, protože vlastně trpěla systémovým lupusem, kdy vlastně tělo napadá své vlastní orgány, takže ona jako skutečně byla velmi nemocná. A když byla diagnostikována, tak jí doktoři dávali 5 let života, ona žila ještě 12, vlastně umřela ve 39 letech, velmi mladá. A ráno byla velmi silně věřící katolička, ráno vždycky chodila na mši, potom psala, jak mohla, v tom zbytek dne vlastně se zpamatovávala a pak zase vlastně takhle tedy jako takhle žila a snažila se tvořit a brala spoustu jako steroidní medikace, což mělo prostě jako velké vedlejší účinky, ale přesto všechno se snažila vlastně dělat přednášky a vlastně být nějak jako v kontaktu s tím svým publikem, jak jenom mohla. Zemřela tedy, jak jsem řekla, ve 39 letech. Jinak ona sama o té jižanské gotice nebo prostě o jižanské literatuře prohlásila, že cokoliv, co vzejde z jihu, bude severním, tedy severoamerickým čtenářem, považováno za groteskní. Leda by to bylo groteskní a potom to bude považováno za realistické. Takže možná nějak tak by se ta jižanská gotika skutečně shrnout dala. Teď se ale vrátíme tedy k té sbírce, kterou jsem zmínila před chvílí, a to je sbírka Dobrého člověka těžko najdeš. A Good Man is Hard to Find. Právě nejznámější z těch příběhů tady z té sbírky je stejnojmenná povídka, která se ten jmenuje stejně, a ta vypráví o 6členné rodině z Georgie, která se vydává na prázdniny autem, jedou na Floridu prostě. A po cestě je vyvraždí celou tu rodinu uprchlý trestanec, který shodou okolností se říká Misfit. Takže se nám to hodí k tomu, jak jsme si předtím říkali, že misfit jsou tady dost často postava těch misfitů, těch, kteří nezapadají, tak se vyskytují v této literatuře. Je to tedy černá komedie, velmi jako drsná, která končí vlastně enigmatickým dialogem mezi tímto sériovým vrahem a mezi babičkou té rodiny, která je taková ta klasická, typická jižanská dáma, přestože její jako morální tedy profil taky není ani zdaleka prostě nějak jako dokonalý ani jenom pozitivní, ale právě tady ten závěrečný dialog mezi tím sériovým vrahem a který se s ní jako velmi, velmi vlastně rozumně a filozoficky s ní rozpráví, zatímco vraždí opodál její rodinu, nakonec zabije i jí, tak je takový jedním z jako enigmatických skutečně a takových jako kultovních scén literárních té jižanské gotiky. Nicméně ten příběh se otevírá tím, že ta babička vlastně té rodině, než vyjedou na tu cestu, prostě do tu Floridu, tak jim vypráví, že nevím, jestli v novinách nebo prostě v televizi viděla právě zprávu o tom uprchlém, tady tom zločinci, který se říká tady Misfit. A pak vyjedou na cestu, babička vlastně nechce se jít na Floridu, ale ráda by raději do Tennessee, kde prostě to dobře zná, jak projíždí tím autem tou jižanskou krajinou, tak ona si to jako užívá, teď vzpomíná na to svoje dětství, právě na ty staré dobré časy toho, prostě kdy ten americký jich ještě byl, skutečně ještě tam byly ty tradice a tak dále.
A potom ona si prostě vzpomene, projíždějí kolem nějakého místa, ona si vzpomene, že tam někde za kopcem byl nějaký dům nebo nějaká plantáž, kterou jako znávala, a vlastně přemluví toho svého syna, aby tam odbočil, aby tam prostě zajeli. A po cestě mají nehodu a prostě vybourají se a někde prostě tam kolem stojí nějaký jako tři takový podivní lidé, no a ukáže se, že je to ten uprchlý vrah. A ona vlastně vykřikne, to je on, toho jsem viděla, vlastně nevím, jestli v novinách nebo v televizi, a tím vlastně odsoudí celou tu rodinu, protože ho poznala, takže a následuje ta scéna té vraždy potom. Další ta povídka, kterou už jsme taky zmínili na začátku, jsou ty dobří venkovští lidé, Good Country People. Tam je právě ta dívka jménem Hulka, která má tu umělou nohu, protože o tu svoji přišla v 10 letech, tedy při nějakém loveckém neštěstí. Ustřelili jí tu nohu. Takže to je taková zvláštní postava, ona se ve skutečnosti jmenuje Joy, ale v nějakém takovém jako aktu asi rebelství nebo čeho, tak se prostě změní tohle jako hezké jméno, které jí dala ta její jako velmi zase jižanská matka, taková jako jednoduchá žena, změní si ho na to nejošklivější, které mohla jako najít, což je ta Hulga právě. A ona je vzdělaná, ona má prostě PhD z filozofie a tak dále, ale a prostě jako pohrdá těmi lidmi tam okolo, které všechny považuje prostě za hlupáky a pitomce a tak dále. A jednoho dne právě zaklepe na dveře rodiny jakýsi jako podomní prodejce Biblí, který velmi se jako jeví jako velmi jako zásadový a morální a skutečně jako vzdělaný. A ta Hulga prostě se s ním dá, dejí se prostě do staveníčkou, jdou spolu prostě na schůzku. A ona přesto, že je vlastně takhle jako vzdělaná, tak ona ho neprokoukne. Že samozřejmě je to zase jeden z těch typických podvodníků, kteří se tam jako pohybují na tady tom americkém gotickém jihu. A on jí vlastně přesvědčí, aby tam vylezou na nějaký jako seník někam nahoru, prostě na nějakou stodolu, což prostě pro ní už je těžké, či má tu dřevěnou nohu. No a nahoře prostě on pak otevře jednu z těch svých biblí a se ukáže, že to vůbec není Bible, ale že v ní má schované pornokartičky, kondomy a whisky. On vlastně jí, to je zase takový velmi jako gotický, jižansky zvrácený závěr, kdy on jí vlastně ukradne jí brýle a ukradne jí tu nohu dřevěnou a nechá jí tam prostě nahoře na tom seníku. S tím, že řekne, že jeho vlastně záliba je, že on sbírá tyhle ty protézy těch postižených lidí. Takže taková to sbírka postav. Samozřejmě ta povídka má mnoho dalších úrovní a je tam spoustu odkazů na tu jižanskou kulturu, ale jenom vám chci dát takovou ochutnávku, co vlastně tady ten jako jižanská groteska znamená. Obecně je to prostě hodně násilí, hodně jakoby skutečně černého humoru, který až možná někdy jako humorní úplně k člověku nepřijde, a taková pitvorná pokřivenost. A v případě Flannery O'Connor velmi často to bývá právě i nějaké jako náboženství, protože ona byla velmi silně katolická. Tak teď, protože jsme se zmínili na začátku, že jedna z těch dalších nálepek, jenom velmi krátce teďka, byla i ta great literature, vlastně ta drsná, vlastně ta literatura, která velmi jako drsným způsobem zpracovává tu realitu. Tady je na místě zmínit autora jménem Harry Cruz. Harry Cruz se narodil v roce 35, ale zemřel až v roce 2012, takže vlastně celkem nedávno. U nás bohužel příliš překládaný nebyl jediný román, který od něj vyšel, je román Auťák. Nevím přesně, kdy vyšel v češtině, ale ten tady je k dostání. Jinak ale opět, jako Harry Cruz měl drsné dětství, narodil se opět za té velké hospodářské krize, jeho rodiče se rozvedli, když byl malý, tak vlastně trpěl obrnou, on nějakou chvíli se nemohl vůbec ani chodit, takže on se jenom plazil skutečně pomocí rukou, zase vlastně hodně připomíná ty postavy z těch románů. Potom, když se z toho nějakým způsobem dostal, tak později prostě spadl do hrnce s vroucí vodou, téměř tedy vroucí. A jediné, co zachránilo, bylo, že se mu neponořila vlastně obličej nebo hlava, takže to, jakože to přežil tedy. Ale vlastně většinu dost dětství strávil v posteli tím, že se jako kurýroval. A potom sám později v životě psal o tom, že skoro každý, koho znal, jako něco postrádal, což to bylo prst, ucho, oko nebo něco, nebo byl nějak jako morálně ten člověk prostě nějakým způsobem prostě postižený. Takže skutečně ten jich jako tady vystupuje na světlo opět tady v těch pitvorných barvách. A zase má ty postavy právě tady těch vyvrhelů a tak dále.
On jako sám říkal, že cítí to tak, že spisovatelé by měli psát jenom o těch zkušenostech, které mají, což on tedy jakoby dělal hodně a ty jeho příběhy jsou prostě nějakým způsobem jako výjimečné a můžu je doporučit. Ten Auťák, který v češtině, případně pokud někdo čte v angličtině, tak samozřejmě celý zbytek jeho tvorby. Dalším takovým zástupcem té gritlit je například Larry Brown, který opět má takový velmi drsný realismus, hodně násilí, ale proč ho zmiňuji? Protože často bývá přirovnávám k velmi známému autorovi Cormacu McCarthymu, který napsal třeba známý román Na cestě. Cormac McCarthy není úplně bych ho nezařadila jakoby do té jižanské gotiky jako takové, on jako není úplně spojený tady s tím prostředím, nicméně je to vynikající autor, má tam tedy na druhou stranu hodně tady toho jakoby násilí, takových tady těch, spoustu těch věcí prostě nějakým způsobem tu gotiku jižanskou jako připomíná, i ty gotické prvky tam má. Nicméně on co dělá, tak bere ten jako archetypální příběh toho amerického kovboje a nějakým způsobem ho proměňuje v temný a taký postapokalyptický prostě jako svět. Takže tímhle je zajímavý. A jeden z jeho jako dřívejších románů, který možná u nás není tak známý, byl ale přeložený, je Child of God, neboli Dítě boží, ten román. Ten se odehrává v Tennessee, což tedy není úplně jako ten jich, ale je to pořád jako dost jako na jihu. Hlavní postavu tohle románu je vlastně nejdřív dítě, tady jménem Lester Ballard, nebo Ballard, jak se to vyslovilo v angličtině, který vlastně nesou vinou, on přijde o rodiče a o střechu nad hlavou a potom postupně vlastně tak jako degeneruje až do nějakého takového jako zvířecího stavu, potom skutečně tam žije už jenom v nějaké chatrči a jeho jediným přítelem je nějaká puška a vlastně nakonec, co se vlastně jako stane, je to, že on tam najde někde, že se nějaká prostě řidička se vybourala, tam vybourá prostě poblíž to jeho chatrče, tam někde prostě na cestě a vlastně zabije se. A on skutečně, protože je tak osamělý a sám, tak tedy s ní jakoby má, skutečně to dopustí jako nekrofílie a s tím tělem. A od té doby to s ním jde jakoby úplně z kopce. Takže tady se vidíme opět jako totálně prostě goticky pokřivený příběh. Jinak tento román byl zfilmovaný hollywoodským hercem James Franco. To bude spoustu z vás znát, slavný hollywoodský herec. On má rád tuhle tématiku, ale to není, tady to Dítě boží není jako jediný film tady z té jako jižanské prostředí, které on skutečně sfilmoval jako režisér, takže je možnost se na ten film podívat, pokud by člověk nechtěl číst knihu. Tak ale teď já jsem ještě, než tady to zakončíme, tak já jsem se chtěla ještě podívat vlastně do současné doby, protože tenhle žánr nějakým způsobem lidé v něm jako píší dál nebo nějakým způsobem vlastně se na něj dělají různé variace, vychází spoustu knih, které přestože třeba nejsou tady tím jako šíleně jakoby pitvorně gotickým jak se jako výplodem, tak mají nějaké ty jižanské gotické prvky nebo toho jižanského noáru přinejmenším. Jinak z těch moderních, abych jenom rychle zmínila, tedy kniha nebo seriál, i dokonce byl, teď nevím, kdo to, jestli to byl Netflix, ale povedený seriál Sharp Objects, ostré předměty. Teď se omlouvám, jsem si nepoznamenala autora. Nicméně je to tedy kniha, která vypráví o vraždách v městečku Wincap ve státě Missouri. Velmi jako zase v žánru té jižanské gotiky to vlastně pokračuje. A bylo to i velmi úspěšně sfilmováno do seriálu. Další publikace, nebo která opět byla adaptována, je Lovecraftova země, Lovecraft's Country. Takže oba tyto se dají doporučit jak na té rovině literární, tak na té filmové, jaksi. No a abychom zmínili něco z naší jako nedávné produkce, co tak jako příhodně vyšlo vlastně a nějakým způsobem navazuje, přestože takovým jako trochu jiným způsobem navazuje, taky nebo neřekla bych, že navazuje, ale nese v sobě jisté prvky vlastně toho jižanského noáru právě, přestože ne takto drsného ani zdaleka, ale ten jich je tam velmi jako přítomný v tom moderním hávu. Je to černá komedie, skutečně asi jako černý jižanský noár by se to popsat dalo, tak je vlastně nejnovější počin paradoxně irského autora, nebo severoirského autora Eona Colfra. Teď já se omlouvám, já jsem nějakým způsobem špatně vyslovila jeho křestní jméno, nikdy nevím, jak se vyslovuje, vždycky to vyslovím špatně a jak jsem zjistila, tak to neví ani native speakers. Tak a ta knížka se jmenuje Arcižar v anglickém originálu High Fire.
A ta kniha vypráví doslova do písmene tedy o posledním drakovi na zemi, který se skrývá v bažinách v Louisianě, tady poblíž New Orleans. A tam se tedy utápí v depresích a pije prostě vodku Absolut a kouká se na Netflix na kabelovce. A tak vlastně vzpomíná na své někdejší dny velké slávy, kde ještě draci vládli zemi a tak pomalu tam nějak jako skomírá. A tento drak vlastně naváže spojenectví s místním takovým chlapcem, který se jmenuje tedy Everett Morrow. Tam vidíme, že je tam nějaká jako návaznost na, nebo ten Everett hodně připomíná, to taková jako postava, která připomíná právě Huckleberryho Finna, takže tam vidíme, že tam jsou nějaké spojitosti s tím, s tou předchozí jižanskou literaturou a la Mark Twain. A společně tady potom vyráží na dobrodružství, které se odehrává právě tady v těch bažinách kolem té americké Louisiany, nebo například právě v tom louisianském New Orleans. Je to velmi jako atmosférická kniha a ty postavy, které tam vystupují, samozřejmě ten drak je drak, ale to je v podstatě jediný fantastický prvek celé té knížky, ale právě ty ostatní postavičky kolem, jak to zasazení i ty postavy jsou velmi jižanské. Máme tam právě všechny takové různorodé postavy těch typicky amerických, takových těch jako hillbilly, jak se jim říká, nebo těch redneků, že no, typických pro ten jih. A na pozadí vyhrává ten jižanský bluegrass a prostě po té francouzské, klasické francouzské čtvrti New Orleans se prohání prostě mafiáni a prodávají drogy a všechno to má takový velmi jako humorný, černohumorný nádech. Řekl, že to je jako taková komedie pro dospělé. Co je nicméně zajímavé, že ten autor, on původně chtěl napsat vlastně knihu o drakovi. A teď přemýšlel, jako kam by toho draka mohl vlastně zasadit do našeho reálného světa, aby to nějakým způsobem bylo vlastně jako uvěřitelné, že by někde takovéhle jako zvíře se mohlo zdržovat. A jeho první nápad vůbec nebyl Amerika. On nikdy ani v Louisianě nebyl. Ani nevím, jestli nebyl na americkém jihu, ale v Louisianě rozhodně nikdy nebyl. A on si nejprve myslel, že to zasadí do jezera Loch Ness, že to udělá jako lochneskou příšeru a tak dále. Ale pak si řekl, že to úplně, že už kolem toho jezera Loch Ness, prostě tam už se přece jenom ochomítá jako příliš mnoho lidí, to by jako nevyšlo. Takže nakonec vymyslel tedy ty louisianské bažiny s tím, že vlastně když on dělal ten research pro napsání té knihy, tak on vlastně to, co udělal, se pustil na YouTube, protože se třeba typické právě pro ten americký jih a tady pro ty státy, které se vlastně jako, tam jsou ty mokřady a tady ty prostě bažiny, tak oni pořádají takové ty parníkové výpravy pro ty turisty, co tam přijedou a ty tam proplouvají těmi bayou, jak se říká, těm ramenům té řeky v tom mokřadu a tam ty aligátoři, že a ty lidi se to fotí a ty hej na těch komárů a on vlastně naposlouchával na YouTube, kde vlastně lidé dávají jako videa tady z těch výprav, tak on řekl, že si k tomu sedl a opravdu jako hodiny naposlouchával tu typickou jižanskou mluvu, jak ty lidi jako mluví a jak tam prostě to a to byl teda jeden z jeho jakoby velká součást jeho vlastně výzkumu, když tu knihu psal. Nicméně ta kniha jako taková je, není vůbec jako nějakým způsobem stejně drsná jako ty příběhy, které jsme si popsali předtím, nicméně jakoby tím prostředím a těmi postavami nějaké umírněně formě jako navazuje. Je to velmi skvělá jako konverzačka, kde ty dialogy jsou skutečně výborně napsané. Je to něco neotřelého, je to něco, co vlastně dneska mně přijde, že spoustu těch knih bývá jakoby stejných a málo kdy se mi už jako stane, že najdu něco, co nějakým způsobem mě překvapí, ale tahle knížka určitě překvapila. Takže právě ní bych chtěla zakončit asi dnešní povídání jako takovou hezkou tečku za trošku jako divokým žánrem, občas možná šokujícím, myslím, že takhle je dobré skončit a doporučit do tohoto nového současného autora. Mimochodem autora, co jsem zapomněla říct, bestsellerové série Artemis Fowl pro děti, velmi známý to počin. Tak. A myslím, že pro dnešek stačí. Doufám, že jsem vás dnešním tématem příliš nevyděsila, protože některé ty příběhy jsou trošičku drastické a že se uvidíme zase příště a tentokrát na vánočním speciálu, těsně před Vánocemi. Mějte se hezky.